Chao, Oki. Tak jaký to bylo? Jeli jste poslední? Jo, jeli jsme poslední, bylo to super. A doleva, doleva. To padlo bych nechal v přírodě. Rovně je prvně půlba, padlo by. Lásko, pojeď! Je to dobrý! Rozpal to! Ty vole! Tak to byla zásadní chyba to tam otáčet. Ale jako radí se mi z břehu dobře, já vím, no. Možná i zas dole. Je to tam! Ty vole.